digitální vzdělávání v oblasti udržitelného stravování. Co dobře funguje? Overview. Nahrávání. S našimi partnery jsme vyzkoušeli několik zajímavých nápadů na digitální vzdělávání v oblasti jídla. Byly vytvořeny případové studie, které ukazují, jaký dopad mohou mít opatření na učení. Následují příkladové studie, které byly vypracovány. Zavolejte farmáři Jakeovi. Pravidelný videohovor může děti udržet v kontaktu s farmou po všechna roční období. Může žákům pomoci získat zajímavé znalosti a vybudovat si vztah se zemědělcem. Ve Oshimborough Academy si žáci povídají prostřednictvím videohovoru s farmářem Jakem každý druhý týden. Zavolejte farmáři přes hranice. Děti z Oshimborough Akademie ve Velké Británii se zúčastnili videohovoru s farmářkou Tamarou ve Slovinsku. Tania ze Slovinska představila anglickým dětem svou zemi a následně v živém videohovoru svou kamarádku Tamaru ze Slovinska. Odkazy jako je tento mohou žákům otevřít pohledy na kulturu jídla. Stopáž o zemědělství. Žáci mohou zkoumat cestu potravin a ukázat ji pomocí vlastní kreativní animace. Žáci mohou prostřednictvím aplikací pro tablety nebo telefony využít fotky, výkresy nebo modely a vytvářet poutavý obsah. Natáčení krátkých videí nabízí skvělou příležitost dokumentovat učení o jídle, aniž byste museli opustit třídu. Inspirujte se! Doufáme, že tyto případové studie vám poskytnou nápady, jak obohatit vzdělávání o jídle. Použijte je jako nápadník pro vaše vlastní digitální projekty v oblasti vzdělávání o jídle ve škole. Vypínání.